Zdar, tady Steroida, vítám u dalšího videa. Je to slíbený video reakce na tu debatu. Ono už to je trochu možná zbytečný, teď už se lidi srocujou u těch volebních uren, než to vydám, tak už bude půlka za náma. Tak proto to nebude jenom o té debatě, ale trošku nadčasově se zamyslím nad tím, jestli má smysl vůbec ta přímá volba. Tak jdem na to. Takže v té debatě nebudu chodit kolem horký kaše, stejně už to teď natáčím asi na potřetí. Tak nějaký všichni viděli, hodně se o tom psalo, nějak to dál rozbírat asi nemá moc smysl. Já chci upozornit na takové dvě věci ohledně Drahoše a Zemana, co tam tak z toho jakoby vyplynulo. U toho Drahoše bylo jasně vidět, že nějakým způsobem ještě cítí nějakou zášť nebo nějaký možná vztek takový jako metavztek, no, vztek těch poradců a tak, že chtěl se pomstit jako za tu Primu, nějak to Zemanovi vrátit, takže prostě do něj šel úplně drsně, útočně a tak. Bylo to vidět na tom, že když se ho Vitovská ptala, jako proč by on měl být ten správný prezident, tak první dvě slova, co on řekl, bylo Miloš Zeman. Jo, že nemluvil vlastně o sobě, ale o Milošovi Zemanovi. Stejně tak, když měl tu závěrečný proslov, tak začal tři čtvrtě měl o Milošovi Zemanovi a zbytek tam nějak jako doplácal nějaký svoje takový hesla. Jo. A celou tu debatu vlastně na ně takhle útočil. A jak by dobře, měl na ně dobrý připomínky, měl tam na ně připravený seznam všech jeho lží a tohle. A když tam byly na něj otázky na toho Kalouska, tak všechno prostě odpálil dobře a jako to bylo fakt v pohodě, jako působil o dost líp. A to se mně jakoby líbilo. No. Jenže samozřejmě Zeman, který je fakt ten prostě promakaný strateg, jak to o něm všichni víme, tak ten to buď čekal, anebo se přizpůsobil tak dobře, že prostě ten hrál úplně roli prostě umírněného prostě státníka, který v závěrečné řeči vyzval lidi dovolit. Jo, kál se za to, že mluví prostě a úplně to vlastně odblokoval, úplně odstěnil, byl prostě potah napřed. Jo, takže a pěkně to jakoby završil nebo dal tomu korunu tím, když tam v jeden moment řekl, až tady pan Drahoš na mě přestane jakoby nějak vyjekávat nebo nějak prostě povykovat. Jo, takže prostě tím to jakoby vlastně spečetil přesně to, o co tam šlo. No. Takže tohle byl ten rozdíl. Takže zase ta debata asi dopadla tak. Aniž bych zacházel do těch jednotlivých témat, možná potom ještě chvilku. Celá ta debata dopadla tak, že prostě ty, co chtějí volit Drahoše, tak můžou v klidu volit Drahoše, protože prostě tam obstál. Ale ty, co chtějí volit Zemana, tak mají přesně důvod volit Zemana a ještě možná o trochu víc. Kvůli tomu, že prostě tam fakt sehrál toho umírněného, zkušeného státníka, politika a tak. Celou tu dobu to vydržel, jo. V Suprově vlastně odklonil všechny ty útoky na sebe, jo, že jak se mi jde čet, že on jest jak je obratný, prostě to je o tom je ta retorika, že prostě vybrusil, i když ho tam draho štepal za tu stovku v nemocnici prostě za den, tak prostě dokázal to tak jako upěcat. Samozřejmě, že měl jakoby v tom pravdu ten Drahoš asi v tomhle tématu, ale jenom tím, jak se o tom bavili a jak o tom mluvil ten Zeman, tak prostě z toho nevyšel nějak jakoby poražený, že. Takže se všeho vybruslil a prostě úplně to krásně jakoby vykryl celou tuhle debatu, která byla jako mu nejméně nakloněná tím, že to bylo na tom ČTčku, že ta... Já jsem to jméno zase zapomněl, tak na to kašlu. Teď jsem si to ještě googlil, kvůli tomu to natáčím znovu. Vitavská. Jo, takže když prostě do něj šla moderátorka, tak nějakým způsobem vlastně z toho vyšel v dobrým. No. Paradoxně možná Drahoš mohl na svou stranu dostat nějaký jakoby Zemanovce tím, že byl vlastně víc jako levicovej než Drahoš, teda než Zeman, jo. Že vlastně podporoval ty dotace, že řekl, že jako jsou dobrý, no. I když samozřejmě dotace nejsou v podstatě ani jako spravedlivý, prostě to přerozdělování, vždycky se ty peníze někde ztratí a křiví to ten trh. I když já, jakoby, mě ty dotace osobně taky nevadí, protože jestli argument je, že to křiví trh, tak prostě trh taky nefunguje ideálně. Jo. Vys poslední krize, že jo, bankovní. Takže, ale chtěl jsem tím říct to, jak prostě se zase úplně ty jejich dva jakoby, přístupy k té diskuzi, jak se takhle minuli. Drahoš, super, připravený, dozná slouchátka, mu říkali přesně, co má říkat, to byl vtip, žádný slouchátko, že jo. Takže ten to fakt v tom stál dobře, byl na to připravený dobře. Zeman tam taky vytáhl prostě SO z rukávů seznam těch sponzorů, který se teďka rozebírají, jakoby kdo všechno teda sponzoruje, ale to už je teď při těch volbách celkem jedno, jako on věděl, že si to může dovolit. No. Takže ta debata vlastně skončila zase nějakým způsobem nerozhodně. Jak to ovlivní ty nerozhodnutý, rozhodnutý? Těžko říct, jo, to vidíme prostě zítra. A to druhý, co k tomu chci říct, a o tom celé hodně lidí, jo, jak, že ta debata vlastně byla taková nudná, a že už toho mají dost, že už to radši vypli, jako kolesa něco jiného.
Jo, že prostě fakt, co jsme v těch volbách zažili, tak to byla úplná jakoby až přemíra těch debat a diskuzí, jen co byly v tom před tím prvním kolem, furt ty debaty furt dokola, já už jsem o tom taky mluvil ve videích, že jo. Jak prostě se furt tady na to samý těch kandidátů a je to furt na jedno brdo, jenom v jiném prostě prostředí. Jako proč, no. Pak jsme zahlcený i těma billboardama všude, reklamama na YouTube, že jo, tam furt leze teďka Drahoš. Předtím tam leze, kdo tam leze, to Plánek. Jo, že to už je fakt moc a teď ta předposlední debata, která byla jakoby fakt asi nejlepší, mně se líbila jakoby tím formátem a fakt tam i dobře, oni byli oba dva dobře připravení, fakt byl vidět Drahoš a byl vidět téma takový, jaký jsou, jo. Drahoš furt tak jakoby plácal, ale byl dobře připravený od těch svých poradců, jo, a měl jakoby, jo, bylo dobře přichystaný na ty otázky proti němu, který vlastně nevěděl dopředu, tak všechny jakoby odkryl taky dobře, fakt to bylo dobrý, no. Zeman ten prostě úplně bylo vidět, jak přesně umí jakoby jakoukoliv roli zahrát, do jakýkoliv roli se postavit, tak byl prostě úplně o tah a o třídu napřed prostě, jako co se týče té strategie, co se týče té státnosti právě a tak, jo. Takže ta debata byla super, ale prostě už, jak už byla takhle ta poslední, tak už toho jakoby bylo moc, no. A chci něco zmínit z těch témat, tam asi ne. To chci právě říct, tím, jak jsou teďka teda už všichni znamení z těch debat a už to chtějí mít za sebou, já už to taky chci mít za sebou, já už se těším na zítřek. Teď jsem jel kolem volební místnosti, jak jsem zase jel někde něco s tím stěhováním řešit, zapojit si internet rychlejší, tak jsem jel kolem volební místnosti, tam byl tyho nával. A to nejsou 2 hodiny, že jo, jakoby když se to otevřelo, už několik 4. Jo, takže to bude zajímavý, ta volební účast asi nebude vůbec moc špatná zase tak, no. A takže už to všichni chtějí mít za sebou. A to, co jsem právě chtěl, k čemu to chtěl jsem dovíst, je vlastně k smyslu té přímé a nepřímé volby. Jo, protože tyhle ty debaty a to představování těch kandidátů a ta kampaň milionová prostě, tak je 100 milionová, když se to sečte, tak je to kvůli té přímé volbě. Kdyby nebyla přímá volba, kdyby byla nepřímá, kdyby to volili ty poslanci, senátoři, tak prostě tohle tam všechno mizí. Úplně všechno mizí, protože jde jenom o ty nějaký kulární jednání a vyjednávání prostě zákulisní a tak. No. A má teda ta přímá volba tady smysl nebo nemá? Ten racionální pohled totiž je takový, že ta přímá volba prostě smysl nemá. Jo, my jsme zastupitelská demokracie. Ten prezident u nás je prostě ta reprezentativní formální role. Nemá žádný takový jakoby pravomoci, který by odpovídali tomu, co ty lidi chtějí. Já jsem tohle nikdy nechápal, tenhle ten problém, jak se říká, že právě, že má ty blbý pravomoci, že je přímo volený. Já si říkám, tak jak souvisí přímá volba s pravomocema. A teď to krásně bylo vidět, protože prostě lidi, když volí prezidenta, tak oni vlastně si myslí, že ten prezident všechno zvládne, že všechno dokáže, že to je taková zlatá lípka, co plní přání, jak říkal Kovideu. Takže vlastně tomu by odpovídali pak i ty vyšší pravomoce, aby ty lidi dostali to, kvůli čemu ty prezidenty volají. Takhle vlastně my volíme prezidenta v přímé volbě, v diskuzích se řeší témata, když tam migrace nebo ty církevní restituce, jo, tak se řeší témata, který ten prezident prostě reálně nemůže skoro nějak ovlivnit, jo, jenom může o nich mluvit. Takže vlastně my bychom měli volit někoho, kdo bude prostě zastávat tu formální reprezentativní roli, kdo bude držet tu ústavu, kdo bude reprezentovat v zahraničí, kdo bude jakoby správně jmenovat soudce a premiéry a to je jakoby všechno a takový je podle mě třeba právě ten Drahoš, jo. Ale místo toho lidi volejí nějakýho tuhletou rybku, no. Takže proto ty pravomoce na to nesedí, no. Takže proto ta přímá volba tady není. Takže buď když by tady měla zůstat, tak změní ty pravomoce na to, ale jako demokracie asi úplně připravený nejsme, že jo. To je celá změna systému, no. Takže to je ten racionální argument, proč vlastně ta přímá volba je tady špatně. Já osobně jsem ale spíš víc na straně té přímé volby, že jsem rád, že je vlastně, jo. A řeknu právě proč. I tímhle tím způsobem jakoby nějak vznikla, že byla po ní velká poptávka, teďka strana přímé demokracie. Ta přímá demokracie má tady u nás nějaký jako takový zvuk. Ale hlavně mě se na té přímé volbě líbí 2 věci. Jo. To, že to aktivizuje ty lidi, že fakt ta volební účast u těch prezidentských voleb je vysoká. Lidi se o to zajímají. A i když už jsme toho přesycený, tak prostě se o tom baví, i když to polarizuje tu společnost a rodiny jsou rozhádaný, tak to zase přejde, že jo. Ale lidi se fakt o to zajímají. Blbý senátní volby, to nezajímá skoro nikoho, krajský. Jediné, co se lidi zajímají, jsou nejvíc jsou komunální volby asi a ty prezidentský. A všechno jakoby míň, tak já aspoň tohle drží ty lidi při nějakým tom politickém životě. To si myslím, že je dobře. A druhá věc je, že ta nepřímá volba u nás byla zatížená prostě takovýma tím kupčením a těma zákulisníma jednáníma, jak vys volba Klauze a do ta domluva s komunistama a tohle. Takže prostě jsou tam dělou takovýhle zákulisní věci, které
nám, občanům, asi můžou být jedno, ale byli tam. Ale byli tam a prostě to pak zanechá takovouhle jakoby pachuť, jo, a nějak to zarazí klín prostě do té parlamentní demokracie, do těch stran. A bylo to taky divný, prostě ta poslední nějaká, ty poslední volby byly prostě, to si vybavují takový ostudný, pak nějak to veřejné hlasování a bylo to prostě takový divný. I díky tomu pak ta přímá volba vlastně prošla, no. Jakoby ta naše demokracie ještě, ty naši politici nebyli tak jakoby vycvičený, nebo nebylo to tak, jako nedospělo to do takový úrovně, že bychom si v klidu mohli vlastně nepřímo volit prezidenta, protože to bylo, by to bylo ve vší vážnosti a nějaký úctě k tomu úřadu, jo. A ne prostě takhle nějak v takový Palermo, jako bylo to tady za 90. tak takhle pak do zvuky měla ta prezidentská volba, dá se říct. Bych to nazval, já nejsem žádný odborník samozřejmě. Jo, takže jakoby v tuhle chvíli tady u nás jsem za tu přímou volbu rád, protože to prostě vytváří nějaký zajímavý příběh. No. Ale uvidíme, třeba nějaký další prezident bude kandidovat s tím, že zruší přímou volbu. Jo. Jestli ty naše politici budou už vyspělejší, jakoby nemyslím ty konkrétní lidi, ale obecně ta atmosféra bude lepší, tak to by to mohlo fungovat. Tak jo, to by bylo všechno, nebudu to natahovat, musím se napít. Díky za koukání, pokud se vám moje rozvahy líbily, hoďte like a určitě mi napište komentář. Ani ne tak o té debatě, to už je, teď než to vydám, tak už to je celkem jedno. Ale co si myslíte o té přímé a nepřímé volbě? Jo? Jestli ten můj pohled na tu přímou volbu, jestli dává smysl, nebo jestli se pojďme jenom řešit ty pravomoce a to, že jsme ta zastupitelská demokracie. To by mě zajímalo, co si o tom myslíte. Tak jo, to by bylo všechno. Další video. Přijde nějaká reakce na výsledek voleb, ale to už by bylo čtvrtý video za sebou, asi nevím. Určitě se budu dívat na nějaký online stream, který to bude sledovat, jestli Standa Show. A jsem fakt zvědavý, no, a myslím si, že to ten Drahoš vyhraje. Jo, že bude mít tak 51% třeba, už to bude těsný, ale myslím si, že to fakt dá. Fakt ty lidi toho Zemana mají rádi. Mám pocit, že i po té poslední debatě třeba ty, co volej Zemana, tam nebudou muset úplně, se jim nebude tolik chtít jít, protože tam on strašně obrousil ty hrany. To téma migrace už tak vyšumělo a najednou jakoby mu došly jakoby ty silné zbraně. Jakože všechno vystřílel a ty lidi už jsou taky otrávený, tak třeba tam i tyhle ty nepůjdou, no, že bude nižší ta účast, ale to se zase říká, že nebude hrát tomu Rauschovi. No. To jednou už jsem dávno řekl, že končím, tak končím. Takže jo, to, že se mějte a ať to vyjde. No. Čau. Když se ho ptala moderátorka, já si nepamatuju, jak se jmenuje, jenom vzhledem tomu, jaký pak asi budu vychvalovat, no to jedno. Vzhledem k tomu, já si to nevím.